To je debil, co tam děláš? Nevím, zabijím. Bedes, hořící bedes tady je. Už není. To všechno pobral. Jo. Jo. Den 272. Begged me to put her out of her misery as she choked on various fluids and bile. I hesitated because she was the last one alive that wasn't me. As she was choking and coughing and dying, I tried to enjoy the interaction, which I imagined to be a conversation, as I knew it was the last I would have. I finally got around to smothering her so that I could continue my research. Oh, you know, I can tell that she regretted the death. I asked Are you fucking kidding me? Kurva. Má level 14, ty vole. Takhle se parkuje v Liberci. Jasný, super, jo, však. No, je však jediný štěstí. Ty semka naženeš, vole, s tím autem. Já jsem tam jenom projel. Něco zelenutého. Machine gun, ty vole, pro level 13, tak se beru, aspoň ho budu moc prodat, ty vole. Ježišmarja, víš, co tam bude, jo, dole? Kravmerax? Midget, ty vole, debile. Mutant, mutant. Sorry. Já jsem se jenom čistil myš. Jak to sebral, ne? Tu modrou zbraň, ten sráč. Je to štíty. To vyžeral, ten sráč. Však ty to nepotřebuješ. Ty vole, tady je snipa pro level 19, chápeš to? V shopu. Tam je. 213. Je revolver pro level 16. Raketomet pro level 9, já ho vemu. Dělej! Co dělej, počkej. Tohle, snip, inventář is full. Kurva. Už to mám tohle. Incidentary sniper. Dělej! Co dělej? Musíme plnit úkoly, vole. Ty musíš plnit prdel, vole, si hovno. Kurva. Nejezdí jak prase. Jako bych mluvil do větru. Kde je ta turbina? Tady si vyskoč. Že je to nebezpečný? Ty vole, mě vyhodíš šutovskega. Běž k té další. Jo, jdu. Počkej, jaký další? Tam té třetí, ne, té druhé.
te pičus. Aaaa, maminko, pomoc! Pomoc, pomoc. Ale že můžu sprintovat s raketometem, pičo. Hotovo. Vyzvedni mě, nepoměl psychopatik. Jako 1000 XP, vole, roadkill, vole. Já jsem nic nedostal. A jo. Tady se válí životu, nábojů, ty, on pak brečí, že nemá náboje, vole. Počkej, dárej, taxikáři. Hmm, tak to si účtuju dalších kilo. Počkej, dostal jsem nějaký štít zas, ty, zase mám plnej inventář, počkej, to musím rozprodat. No, však se nediv, Facebook je na ču. Kozí bordel. Kozí bobky. Ne, kozí bordel. Dělej! Potřebujeme zabít ty kriply. Ale nevidím, jo, už je vidím. To mi letělo všechno. Ty vole, kolik jich ještě bude? Čtrnáct XP, za co? Tady mi to stačí, chvilku mi bude strpení. Porva! Tak, a další úkol. No, zabít sledže, vole. Tomu jsme byli, ne? Ne, to si zase pleteš, ty seš totiž úplně vypadlaný debil. Běž do ajzlu. Get up, bitches! Jo, Rodry. Snaž se nějak zabavit. To se ti řekne. Ty jsi skočil dolů, ne, z té střechy, vole, hnedka dostal kritikal. Kde to je, vole? Jo, tady. To mám. Další expo za nic. Co vás tady je? Skyrim, Skyke. No vlastně už tam jedem. Prdeli si. Jo, to musíme tam. Určitě. Já tam nechci. Tak nemusíme se jít na to. Tak počkej, tak zůstaň tady a půjdu tyhle pro ty další úkoly. Jo, se podívám, co mám ještě za ty štíty, vole. Super fast recharge, vole. What? Rapid ambush shield. A ještě tady mám Skirmisher Shield, Very Fast Charge. Jestli chceš. Kapacita 85 a recharge rate 18. No, v pohodě. No a pak tady mám pro level 13, vole. A to tě nezajímá.
Takže co teď? No teď si dám jeden skill. Melee damage plus 10%. Najdi ty questy ještě na týhle mapě, vole, nemusíme zase čekat jako kokoti, vole. Však jo. Barrel roll, barrel roll. Jacob's Cove, Underdome, T-Bone Junction. Jo, tak... však to jsou ty, ne? DLCčka tam máme. Jo. Ale že hnedka teďka můžem přeskočit, víš co? Zahrajem zombíky. Stůj, hňupe! Zahrajem zombíky, ne? No to nemáme level, vole. DLCčka jsou od toho, ne? Od 30. levelu. No a co? No a co, my to nedáváme už teď, vole, a no a co? Nemůžeš parkovat nebo co, piči? Fuck! Já si půjdu na ten Fallout, ty vole. Běž do prdele. Můžu? Tak, ne. Tak hoj. Ne. Mě to ještě nenačetlo. Aha, první kritikou. No a jen ten nůž vem. Už to začíná, co? A když nehraje za Huntera, tak hraje za Zera, vole. No, když nehraje za tu pizdu, tak hraje za jeho pizdu. Tak tam pro tebe fakt nejdu. Ne! Otevři si tu držku ještě víc, vole. Kdo mi to sejmul? Ty vole, tam ještě fire. Fire, fire! Já po něm vystřelím raketu. A nic. Teď jsem možná tak nasral. To byl účel. Ty vole, těch jakož zasere. Vole. Co to bylo? Jo, můj granát. Dobrý. Jsem naživu. Špatný, vole, já už skoro ne. Ne, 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 ne. Ty vole, děláte si ze mě prdel! I never die! Tady můj, tady můj, tady můj! Ty sráči! Tak já aspoň zachrání, když jsem zabil. Nezemrt, ty vole. No, ještě, já jsem tě chtěl zachránit. Co ti říkal, ten je můj, ten je můj, ten je můj, ten je co, ale nebyl mrtvý, říkám, kurva. No ty to bych zase byl mrtvý já, vole. Ježíš, další badass, vole. Ty jsi měl málo, co, vole, ty hlavně, hlavně, že je, on tady žádný není. Přivolal teď, vole, pohroma, vole. Au! Jdi do prdele, ty skyrimské gu, vole. Hele, když o tom tak mluvíme, tak další level, No, já jsem v půlce, vole. Shock damage, vole, no. Já to tak potřebuju. Od čeho to je? Nevím. Jako skill. Je to tak. Já myslím, že to máš zbraň nějakou, vole. Ne, ale hlavně jsem chtěl... Tady těch questů jsou jenom dva. Moje. Ne, ty
čuráku, víš, co to je za quest, ty vole? Jo. Marley a Mou, ty vole, hochu, to je... Pičovina největší, vole. Nobody killed my buddy but me! Meat puppet! No jistě vole, teda ze snipu, aby se strefil. Kryj mě, do píči, ty jsi debil! Jo vole, jak? Vladov snipa pro level 5, ty vole. To potřebujem. No, 10-2 uchylové. Nedáme, pičo. Dáme, my dáme všechno. Ty vole. Auto vemo, ty vole. No pojď mi hop. Kurva! LOL. Máš životy na levo. Co? Ne, nic, že tam byli. Taká ručka. Sakra. Vyžírko. Ty jsi mi ho taky vyžral. O, ale to už je dávno. Ty vole, tak na jednu stranu nebo na druhou stranu? Dáme... Prvně tohle. Ne, že pozbíráme tu zbraň, vole. To je jednodušší, vole. Ježišmar, v kontejneru najdu pistolku. Já nemám životy, kurva. Já nemám náboje. To já ještě mám, vole, já mám snad všechny druhy zbraní už, vole. A zase než to člověk přehází, ty vole, to taky. I don't wanna die! Dělej ty hňupe, jsi pomalej. Ježiši Kriste. Jsi fakt ze mě děláš srandu. Proč? A nic. Jenom tady mám mě zvoní telefon. Aha. Level up. A už nemám náboje ani do pistole. Nemáš ani štít. Ani životy. Hlavně, že tam jdeš, ale tam tě fakt nebudu rescuovat, ty vole.
Ne. Náboje, náboje, nemám, nemám, ani hovno, ani hovno. To jsou náboje do pistole. Rakové jsem asi poletěl, protože jsem po nich střelil. No ale spíš ne. Náboje do Bruxny, do Bruxny, do Bruxny. No, a ta poslední věc je kde? Jo, skočím pro ní. Mohl jsem to přelít. Jo, počkej, on je vlastně nahoře, ne dole. Jsem píča, vole. A kde? Aha. Všimám. Schovaná, ona je blbě označená na mapě, vole. Takový epic fail. Jo, to jsem taky minule hledal. Tady se nedá nikam jinam dostat? No, můžem tam pak projít do ty druhé mapy, vole, ale tam je ten... Tam je to samý BDS, vole, tam je to nějak od 15. levelu. Jdem tam. Tam do... A jsou tam vlastně bedny, mám takový pocit. Před tím, no. Před vchodem. To mi nevadí. Ani nemám náboje, to už mi vůbec nevadí, takže bude sranda. Ptáku, leď. Ptáku, vrať se. Ne, tady, jenom po tobě zůstávají do SMGčka náboje, vole, já to jenom tady vždycky vyžeru. Tady už je toho víc. No konečně, vole, nějaká pistolka. Počky! Já už mám plný inventář, škoda. Jsem to chtěl nahamounit, vole. 85 jo. Revolver, pistolka, 2x30 damage. Jo, to jsi mi vyžral. To bys tak bude stát za hovno. Můžu ti dát toho Bone Shreddera, vole, jak jsi chtěl od toho. Na. Oh shit, look at that. Urban Sniper. Jo, to je ten poloautomat. Aha. No! Máme už ten úkol? Zabij sledže? Vlastně jo, ne? Jo, myslím, že jo. Tady to ale moc není. To ještě nenačetlo. Už. Jo, konečně si můžu koupit sniper SDU. Jo, já už jsem level 13 vlastně, tak to můžu dát ty nový ty granáty, vole. Čuju, mám tyhle ty granáty, vole. Jo, healovací. Jo. Myslím, že se budou hodit, ne? No. To jo. Tyve, ta pistolka je tak přesná, tyve, ta 2x30. To je critical, jo. Morpheus pistol proficient is a level 1, tyve. Oh my god. Do piči, on tam zůstal vedle barelu. Hm.
Jo, oživ mě, klikni. Kurva. To je takový hňuk. Špatnou zbraň v ruce, ty vole. A vzal bez štítu. Jsi ti říkal, vole, že to není level pro nás tady, vole. Je. Už hoří. Pěkný kritikál. Ty jo, to je bzda, to všechno v prdeli, vole. I never seen anything like this. Yes, me too. Fuck. Tam je ten, vole, BDS Bruiser, ne? Dobře, rychle se ti to nabíjí. Co, ten štít? No. Však to je super fast, vole, ale má nízkou kapacitu zase. Jak se schoval. Pojď sem! No ty vole! Dělej! Já jsem si to... Tohle je SMGčko. Tohle je SMGčko, to je... Nešinu já, vole. Tyjo, má zase multi sudy. No to by bylo. To by byla prdel, ty vole. Lol. Kilni ho. Ne, já si se na něho budu jenom tak dívat. To je nějaký jednoduchý, vole. Najednou. Jo, najdi Reaper Kit, vole. Já už nevím, kde to je.